get in. Мами раді, свіжата, свіжата, свіжата. Пронто ще сохну пата, а мої гендоксос. Я встала. В Солодинське заграді, заграді, заграді. Не гладь до льва покраді, а у кошні вапрос. Chybuje ten, kdo lvu z krstu mříž svou ruku podá. I když máme 10 prstů, každýho je škoda. Máme rádi zvířata, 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 protože jsou klupatá, mají hebko srst. Slož ho, a když budeš pozorný, získaj další písmenko do tajemnosti. I když máme 10 prstů, každýho je škoda. Máme rádi zvířata, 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 protože jsou kupatá, mají hezkou srst. Papaj? Já papaj mrkvičku. Mrkvičku, jo? Dobrá, jsi ještě jedno patro tady na ocas. Mami, já tam napšupy. Já. Má ruce, nemá nohy a přece dveře otvírá a zavírá. Dobrá, mi buď to kliká nebo vítr. Nemáme díky, nemáme. Víš, ten kluk, ten je zákeřnější. Já myslím, že budeme pokračovat dál. Já tady už nevidím. Štrus a lamy. A je i tady útok. Jsi maminko, to jsem ti koupil. Co? To jsem ti koupil, maminko. To je štrus, ne? Co to žere? Vlastně, ty to. Maminko už má taky. Maminko, pomí. Jo, ten je dobrý, je to lehčí, no, trošku. Tak, a podívej. Tak jo. Tak a jdeme teď domů. Jsou tam myšičky. Jaký myšička? No, to má vyhodná. A já se... Hele. Hí. Hí. Jeloš ti hádanku, neustále to mění tvar, ale přesto je to stále kulaté. Co je to? Já vím, co to je ten měsíc. Raně! Tak jsi mě napsat. Tady. Řekni třikrát rychle za sebou. Sisli myslí, že v té pixli je sisli myslí. Co to je? Sisli myslí, že v té pixli je sisli myslí. Sisli myslí, že v té pixli
je syslí mysli. Je si jednotlivé grimasy opičáků s obrázkou. Tamhle jsou. Tady je opiče! Jako další písmenko do tajemky zapustá. Tady je opiče! Tady je opiče! A já! Tak jak dělá ta první? A druhá. Třetí. To je celá Nikolka. Čtvrtý. A poslední. Oslík, no. Jsem oslík, vy. Hezky. Kukuč. A tatínek do druhý? Nebo ne, tatínek by měl mít ty první asi. Tatínku, to by spíš ten 12 vedle. Zvířátko. Toše. Ne. Ne. Jeden. Tři, dva, jedna. Thank you.
ven, jo? Really?